Takže jo, zdarec lidi, tady Stacker.cz, vítám vás u nového videa. Je to video teda po další době, to je fakt, to se omlouvám. A dneska tady mám jednu další takovou zase speciálku, takové speciální video. A bude to taková recenze. Bude to recenze jednak na aku k kladivu Makita a sadu vrtáku Makita. No a co bych tomu tak řekl? Aku kladivo mě dost překvapilo, má poměrně velkou výdrž a za tu cenu i dobrou kvalitu. Sada těch vrtaků a sekáčů je trošičku horší a to si rozebereme ale potom v samotné části. Takže samozřejmost je spojování do jedné velké bedny. Že ano, je to celé zvedám v kuse. Tahle ta zasilka už mám nějakou dobu, váží 14,5 kg, ještě do ní budu nahoru dokupovat flexu. No, tak se podíváme na, nejdřív na ty vrtáky, si to odmknem. Má to svoje, tahle ta sada má svoje klady a zápory, takže je, ano, málo místa. Takže první, co tady je, jo, to je můj metr, to nic. Dostal jsem vrták od Makity vrtačce. Co byl teda minus této zasilce, ale myslím si, že za to mohl dopravce, Česká pošta, že tady ten vnitřní, ten sealer, tuším, jak se to jmenuje, tak je poškozený. Ale v té bedně všechny nářadí leželi všude možně, jo? Ne tam, kde mají ležet, takže spíš si myslím, že k poškození došlo při přepravě. Tak. A zde mám samotnou sadu. Máme tady nejrůznější vrtáky, tuším, že tu je nejmenší 5 nebo 6 a největší je tady potom 14. Máme tady samozřejmě 2 cm sekáče, 4 cm sekáč, dva hroty, jo, ještě tu jeden vrták. Sekáče mají takovou trošku nevýhodu, že když se pojím na tenhle ten, který moc nepoužívám, jestli mi to zaostří, jo, takže to ostří je ještě dobré, ale když použiju, vemu třeba ty, které používám nejčastěji. No tak. Jo, třeba tady ten, tak vidíte, že toho ostří začíná být kulaté. Už jsem ho brousil, už jsem ho s kolegou kalili, ale asi jsme to zakalili malo. A když se vám tady toho mrňouse, kterého používám nejčastěji, no tak ten už je prostě úplně v prdeli, jo. Ten je prostě kulatý, osekaný. Teď dělám pravý, že dražku do betonu, jinak dělám elektriku. Jo, dělám dražku do betonu a tenhle ten prostě jde do aje, jak se říká, pošel v pízdu. Takže častěji používám teď do betonu tady tenhle ten a drží víc. Možná je to bude i tím, že když sekám tady k tím malým do betonu, tak se dost zahřívá, začne být docela žhavej, zatímco tady tenhle ten ne. Takže možná, že díky toho, že je větší, že se líp chladí, no. Je to možné. Každopádně vrtáky. Vrtáky, které tady všechny jsou, tak všechny jsou dvouhřbitové. Hřbitové. Jo, hřbitové. Jo, je to prostě jak klasický vidiak. Jsou poměrně dost tvrdé, vrtají poměrně dost rychle, a i do betonu, což je teda velký plus. Jo, vrtají opravdu hodně, hodně dobře. A jo. To by bylo teda k téhleté asi první sadě vše. Samozřejmě odkazy na tyhle sady budete mít samozřejmě v popisku videa. No a podíváme se na samotnou vrtačku. 1, 2, 3 a 4. Drobné kouzlo. A jsme na druhé bedně. Druhá bedna schovává samotnou vrtačku s nějakým tím základním příslušenstvím.
Takže první, co tady je, makýka hadřík. Prostě hadřík. To k tomu říct. Poté dále jste samozřejmě každé tečce je pixel lubrikantu. Jo, má to takovýhle klasický dávkovací systém. Taky prostě, jak to říct, prostě vazelina, co na to říct. Máš to dobře, ale když se začne zahřívat, tak se začne roztékat, což je minus. Potom dále, co v této sestavě je, tak je rychlá nabíječka. Tahle nabíječka má skoro 500 W a dokáže ty baterky, které jsou ve vrtačce, jsou to 5A 18V Lion akumulátory, tak tahle nabíječka je dokáže nabít za 3 čtvrtě hodiny. Jo, vydrž vrtačky, já teď se sekám právě že drážky, dělal jsem je do betonu, teď dělal jsem to cihla, teď dělám ještě do betonu. Vydrž té vrtačky, v průměru je tak hodinu, hodinu a půl je vydrž baterek té vrtačky. Nabíječka je z úplné nuly, kdy už prostě ty baterky se vypnou, vrtačka už je prostě, není z ní pohoděna vrtačka, ty baterky vypnou jakoby výstup, tak z té úplné nuly se to dokáže nabít za 3 čtvrtě hodiny. Každá baterka samozřejmě. Že nabíjí to každou baterku individuálně. Jo, takže super. Ještě co má jedna ta nabíječka, takový drobný plus, jak si můžete nabíjet i nějaký USB zařízení. USB port má tuším, že amper nebo ampera půl. Se každopádně můžeme podívat. 1,5 ampera. Tady položím. A tady máme samotnou teda vrtačku. Já si dám tady ještě bokem, jinak tady budeme říct samozřejmě nějaký jen zase ten spodek, ten může sealer, nebo jak se to jmenuje, a ještě je tu kajsík doraz, jo. Ještě prostě klasický doraz, který se dává do rukojití. No a tady máme samotnou akuvrtačku, takže jak jsem říkal, je to na 2 18V akumulátory, celkem napětí teda 36V. Samozřejmě je tady antivibrační, ta rukojeť. Jako antivibrační. Jako něco to pruží, ale je to takový šelijaký. Není to přímo jakoby antivibrační, jakoby, kterou bych bral já. Jo, jako ano, využijete ji, ale jako má nějaký efekt, ale nic moc. Samozřejmě je tady potom přepínač směru, přepínání kladiva, klasické vrtání s příklepem a klasické vrtání. Samozřejmě je rukojeť, kterou si můžete nastavit na kterou čas potřebujete, na které pozici potřebujete a klasická hlava SDS+. Co mě trošku zklamalo, tak tahle ta vrtačka má uhlíkový motor, což už jsem teda čekal, že za tu cenu to bude aspoň bezuhlíkový motor, ale co se dá dělat. Vrtat to teda vrtá opravdu hodně výkonně. Když se podíváme na štítek, který máme přímo zde, tak zde vidíme, že klasické vrtání 13 vrták, což si myslím, že by zvedlo i větší, úplně bez problémů, a s příklepem 26 a já vám něco ještě přinesu ukázat. Tak a co vám chci ukázat je to, že tam sice připíšou 26 vrták maximálně, ale můžu vám s klidem říct, že dokáže vrtat i s takovouhle potvorou. Nevím, jestli to, jak to tady mám dát, aby byl vidět celý. Jo, prostě jeden konec, druhý konec. Tady tahle ta potvora je metrová 28. Vrtal jsem s tím do cihly, jo, můžete vidět, 28 metrová. A dokázala ta vrtačka v klidu vrtat. Sice ano, trošičku se trápila,
To je pravda. Ale provrtat, provrtat. Dělal jsem dohromady, tím vrtákem jsem dělal, do cihel jsem dělal 3 průrazy, s tím, že ty dva průrazy byly nějakých 700, ten druhý průraz byl skoro 900. Jo, a tahle ta vrtačka si s tím docela poradila a pak jsem ještě pokračoval v dražkování. Jo, díky tomu, že dělám teď elektriku na baraku, kde elektrika není, tak můžu dělat pouze s baterkovým nařadím, takže flex asi zatím jaksi neškrtne, protože akuflexu budu teprve objednávat. Další věc, co tady u tohleté vrtačky je takový mínus, tak je to, že se přeurovka docela hodně zahřívá. Jo, když se sekám, tak potom jde slyšet, že ta vrtačka má prostě takový jiný zvuk, takový více kovový. Když vytáhnu nástroj, tak ten zvuk má furt. Jo, a když šašanu na přeurovku, tak palí. Jo, takže ji musím nechat, dejme tomu 10-15 minut schladit a zase můžu pokračovat. Jo, takže je to zase takové mínus. Cena jakoby samotné vrtačky je nějakých 11 750, tuším, sada těch vrtaků potom stojí 1500. Odkazy na jednotlivé nařadí samozřejmě budou v popisku videa. No, co bych tomu ještě asi tak řekl? To asi už tak bude vše, jinak samozřejmě ještě jen takové detaily, že vrtačka tady má třeba ukazatel baterek, že pokud se baterky vybíte, začne to blikat a samozřejmě baterky mají svůj ukazatel nabití. Jo, ale to už je takový asi, řekněme, standard v dnešní době. Jo, prostě má to samozřejmě i plynulou regulaci, ale na té nižší napětí to trošku bzučí. Jo, ale jo, nějaká ta regulace tam je. Jo, zní ten motor zvláštní, jako kdyby brečel z posledního, ale mě nebrečí. Jede, ta vrtačka prohodně dobře. No. Takže, to by bylo asi teda vše. Tohle to bylo asi takové trošku kratší video, doufám, že se líbilo a u dalšího videa doufám, že hodně brzo. Zase čau.